Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 30. září 2020 a my začneme naproti proudu parlamentních listů článkem ze včerejška, který se týká konfliktu mezi Náhorním Karabachem a Azerbajdžánem. Vojenské hry o Náhorní Karabach, velká válka na spadnutí, komu by to prospělo? Erdogan si tu kompenzuje uštědřené porážky z Líbie a Sýrie. NATO a USA kují železný pás okolo Ruska. Ramena dělají všichni. Zaur Karájev hodnotí další vojenský konflikt mezi Arménií a Azerbajdžánem o Náhorní Karabach a soudí, že pokud by vše záviselo pouze na obou zemích, k žádné válečné eskalaci by nedošlo. V pondělí ráno média uvedla, že během nedávných bojů v Náhorním Karabachu ztratily arménské ozbrojené síly více než 550 zabitých a zraněných lidí. Podle údajů z Baku přišla Arménie o 22 obrněných vozidel, 15 protiletadlových raketových systémů OSA, 18 bezpilotních letadel, 8 dělostřeleckých hnízd a 3 muniční sklady. Přitom Azerbajdžán popírá údaje o vlastních ztrátách, které byly dříve oznámeny v Jerevanu. Nicméně na informační frontě tomu tak bývá vždy. Podtitulek: Nic překvapivého. Další konflikt mezi Armény a Azerbajdžánci se odvíjí podle již otřepaného scénáře. Baku a Jerevan se jako obvykle navzájem obvinují z provokací a vyvolávání války. Ovšem soudě podle mnoha faktorů je na tom vždy kus pravdy. Přinejmenším vůči sobě navzájem jsou obě strany naladěny extrémně nepřátelsky. Naladění však často nic neznamená. Například Baku již dlouho mělo v úmyslu obnovit vládu nad Karabachem, prakticky od konce 80. let. A jak je vidět, tato touha do roku 2020 nikam nezmizela, stejně jako nezmizelo odhodlání arménské vlády bránit svá území v Arkachu. Tak Arméni nazývají neuznanou republiku Náhorní Karabach. Z vojenského hlediska je Azerbajdžán v mnoha ohledech výrazně silnější než Jerevan spolu s Náhorním Karabachem. Technické vybavení, vojenský rozpočet, počty bojových jednotek a podobně. Čistě na papíře má Baku již 15 let potenciál obrátit celou oblast vzhůru nohama a konečně tak dosáhnout svého cíle. Ale papír je jen papír. Ve skutečnosti není všechno tak jednoduché. Arméni v těchto místech opakovaně projevili mimořádnou bojeschopnost svých a bez rozpaků čelili mnohem vybavenějšímu nepříteli. Nejde jen o bojového ducha, ale také o životní podmínky. V Karabachu lidé po celou dobu žijí v nejistotě a v očekávání války, zatímco Azerbajdžánci jako celek dokázali zlepšit svou ekonomiku a učinit život svých obyvatel relativně dobře zajištěný a normální, i když také zde je spousta problémů. Nebylo by proto úplně dobré nazývat tamní Armény karabašskými psy. Mají něco, co částečně kompenzuje nedostatek dobré techniky a peněz. Podtitulek: Hra na schovávanou. Nedávno se objevily čerstvé záběry z probíhajících střetů. Arménské ministerstvo obrany ukázalo snímky, jak jsou v příhraničních oblastech ničeny azerbajdžánské tanky. Připomeňme, že technika neuznaného státu je beznadějně zastaralá. Přitom však ničí docela sofistikované azerbajdžánské tanky.
Možná je toto video podvrh. Nicméně v minulosti Arméni skutečně dokázali velice podobné věci a způsobovali ázerbajdžánské armádě značné škody. Samotné Baku vedle toho potvrdilo informace o jistých materiálních ztrátách. Například přiznalo sestřelení vrtulníku. V této souvislosti se strany navzájem obvinují. Trochu to vypadá nikoliv jako objasňování vlastních činů, ale jakési ospravedlňování. Například Alijev vysvětluje nutnost války protiofenzívou, jako kdyby Arménie zamýšlela zahájit útok na Ázerbajdžán a dokonce již provedla řadu přípravných akcí. V Karabachu zase hovoří o potřebě sebeobrany, přičemž zjevně přehánějí míru škod způsobených nepřátelskou stranou. Karabašský ombudsman Artak Beglarian málem každou minutu informuje o vážných materiálních ztrátách a obětech. Podle něj se Ázerbajdžáncům již podařilo vážně poškodit 50 osad neuznaného státu. Sklon k přehánění je patrný také v hlášeních o obětech. Jerevan hovoří pouze o několika desítkách mrtvých na straně Karabachu, ale o několika stovkách na ázerbajdžánské straně. V Baku však ani o v uvozovkách dvou stovkách nic neříkají. Zmiňují se pouze o zraněných. Na druhou stranu stále informují o velkých vojenských úspěších v Náhorním Karabachu. Cokoliv je možné, nicméně zatím nic z toho, co se tam dělo, nehrozilo přerůst v rozsáhlý konflikt. V minulosti již bylo nesčetně mnoho pokusů o rozpoutání války podobné té, která vzplála před koncem Sovětského svazu a bezprostředně po jeho rozpadu. Avšak nyní je situace zvláštní tím, že pokusy o roznícení Zakavkazska jsou stále častější a trvalejší a je zřejmé, že to není dílem samotného Baku a Jerevanu. Podtitulek: Role Turecka. Ruská politoložka a orientalistka Karin Gevorgianová si všímá otázky zájmu Ankary o tento konflikt. Na první pohled je těžké si udělat přesnou představu o tom, co se nyní děje. Jasné je pouze to, že tu máme zmatek. Pokud mám mluvit nestranně, verze podávaná ze strany Baku je absurdní. O jaké arménské ofenzívě lze nyní vůbec mluvit? Upřímně řečeno, Arméni na to nemají vojenskou sílu ani další předpoklady. Arménské a karabašské síly dnes vůbec nejsou silami útočnými. Pro mě, stejně jako pro mnoho dalších, je proto zcela zřejmé, že to, co se dnes děje, začal Ázerbajdžán. Dříve bylo mnoho pokusů o zahájení velkého konfliktu, ale vše bylo včas zastaveno díky diplomacii a zásahům vnějších mocností. Jak se tedy dnes bude konflikt vyvíjet? Je možná plnohodnotná válka? Možné je lecos, ale účast Minské skupiny, která již projevila vážný zájem o brzké ukončení tohoto příběhu, může hrát důležitou roli při zastavení krveprolití, ale vrátím se k faktoru Turecka nebo spíše k faktoru Erdogana. Turecký prezident se svým zapojováním do konfliktů v různých částech planety snaží zvýšit své domácí preference, ale na mnoha místech byl v poslední době neúspěšný. Líbie, Al-Saraj, premiér vlády národní dohody, odstoupil, ačkoliv byl považován za chráněnce Erdogana. Sýrie, v Idlíbu se nedaří, přinejmenším nedošlo k žádnému pokroku. Řecko, konflikt se nevyvíjí podle požadovaného scénáře. Tyto neúspěchy je třeba kompenzovat a v tomto smyslu se domnívám, že Erdogana začalo zajímat vše, co se nachází na východě a severovýchodě od Turecka a sem patří za Kavkazsko. Pomůže diplomacie? Je to docela možné, ale nikdo není pojištěn proti takzvanému excesu umělce a takový faktor je přítomen i v karabašských podmínkách.
Ani zapojení Alijeva a Pašiniana do jednání s minskou skupinou nemusí zaručit mír. Existuje velké riziko, že navzdory ochotě vůdců z nepřátelených stran k jednání dospějí tamní vojska k hranici, po jejímž překročení bude extrémně obtížné konflikt zastavit. Ale zatím je tu spousta rozporuplných informací, které často nemají nic společného s pravdou. Například zprávy o obsazení řady karabašských osad ze strany Baku jsou falešné. Na druhou stranu informace o ostřelování arménského města Vardenis jsou pravdivé, alespoň to potvrzují moje místní zdroje. Podtitulek: Role Západu. Ruský vojenský expert Alexej Leonkov je přesvědčen, že do konfliktu jsou zapojeni nejen Turci, ale i Britové a Američané. Pokud jste si všimli, britské ostrovy se v této otázce často vyslovují na podporu Ázerbajdžánu. To není náhoda. Nemyslím, že Londýnu skutečně záleží na územní celistvosti Ázerbajdžánu a dodržování mezinárodního práva. Ne, je to spíše snaha o realizaci jisté společné operace s USA. Touto operací se rozumí vytvoření železného pasu kolem Ruska. Moskva se v této věci musí v každém případě postavit na stranu Arménie. Za prvé nás k tomu zavazuje příslušná smlouva, podle níž jsme povinni bránit Arménii, pokud bude napadena. Za druhé, Ázerbajdžán je islámský, proturecký a prozápadní, což pro nás není ta nejlepší kombinace. Bohužel, okolnosti se složily tak, že nás v posledních letech spojovaly s Baku pouze ekonomické vztahy, jinak jsou již pod vlivem jiných hráčů na mezinárodní aréně. Ekonomika Ázerbajdžánu se postupně stává závislou na zahraničních půjčkách a dalších typech finančních injekcí, tudíž USA společně s Brity s nimi mohou dobře manipulovat a přinutit Baku, aby dělalo, co potřebují. Teď se, vážení přátelé, podíváme do Švédska. Včera na Gatestone institutu vyšel tento článek od Judith Bergman. Švédsko. Současná vlna násilí je extrémně alarmující. Situace ve Švédsku se nyní zhoršila natolik, že švédská policie 29. srpna 2020 zveřejnila prohlášení nazvané Extrémně závažný vývoj současného násilí. V prohlášení se uvádí: v poslední době došlo k závažným incidentům a násilným činům spojeným s kriminálními sítěmi, při nichž bylo několik lidí zavražděno a další byli vážně zraněni. Ve Stockholmu byli minulý týden zavražděni dva lidé v Göteborgu, se zločinecké skupiny pokusili demonstrovat svou moc šikanováním vozidel výjíždějících do některých čtvrtí. Začátkem srpna byla zavražděna nevinná 12-letá dívka během incidentu mezi gengy a v jiných částech země dochází ke konfliktům mezi různými zločineckými sítěmi. Narůstá také počet dalších bezohledných zločinů. V pátek večer došlo například k násilné výtržnosti v Malmé, při níž bylo zraněno několik policistů. Šéf švédské policie Anders Thornberg potom pronesl něco, co znělo jako žádost o pomoc od občanské společnosti, řekl: švédská policie je momentálně v těžké operační situaci. Jde nám nyní o to, aby se celá společnost postavila za švédskou policii. Budeme i nadále bojovat proti organizovanému zločinu všemi nástroji, které máme k dispozici. Na řešení současné situace se ale musí podílet i všechny pozitivní síly ve švédské společnosti, ať už jde o úředníky měst a občanskou společnost,
policejní složky a v neposlední řadě samozřejmě i širokou veřejnost. Policie musí zajistit, aby byli zločinci zatčeni a postaveni před soud. Zločinci musí zmizet z našich ulic a náměstí, aby nedocházelo k dalším bezohledným zločinům. Každodenní stres, kterému mnoho policistů ve své práci čelí, je znepokojující a velmi únavný. Pracujeme intenzivně, nepřetržitě, ale i přes všechno naše úsilí extrémní pouliční násilí pokračuje. Policie slouží 24 hodin denně, 365 dní v roce. Nevzdáváme se a neustupujeme, ale nynější situace je velmi stresující. Policejní prohlášení se nezmínilo o dvou chlapcích, kteří byli na hřbitově poblíž Stockholmu znásilněni, mučeni a téměř pohřbeni zaživa. Tento ohavný zločin dále rozšířil rostoucí počet tzv. Trestných činů ponižování. Při těchto trestných činech je oběť nejen okradena, ale také násilně ponížena, aby tak pachatel nad obětí prokázal svou moc. K dalšímu takovému ponižujícímu zločinu došlo například v Göteborgu v říjnu 2019, kdy zločinecký gang přinutil svou oběť líbat vůdci gengu nohy, zatímco členové gengu scénu natáčeli. Potom muže kopali do hlavy, dokud neztratil vědomí. Švédsko ztrácí kontrolu nad svým územím, řekl nedávno švédský publicista Ivar Arpi dánskému deníku Berlínské Tidende. Berlínské Tidende. Tyto ohavné zločiny a ponižování souvisí s kulturou getta. Novináři o tom neradi píšou, politici o tom nechtějí mluvit a odborníci se toho nechtějí ani dotknout. A zároveň o tom všem panuje všeobecná nevědomost. Při nepokojích v Malmé 28. srpna 2020 přibližně 300 lidí pálilo pneumatiky, vystřelovalo rachejtle a házelo kamení na policii. K nepokojům došlo u Rosengardu, takzvané zranitelné oblasti, osídlené hlavně imigranty. Na videozáznamech zveřejněných na sociálních sítích výtržníci vykřikovali Aláhu Akbar a Židé, nezapomínejte na Chajbar. Mohamedova armáda se vrátí. Byl to odkaz na masakr chajbarských Židů, kterého se dopustil prorok Mohamed a jeho souvěrci roku 628. Chajbar se nachází na území dnešní Saúdské Arábie. V reakci na nepokoje vydala Rada švédských židovských obcí prohlášení, ve kterém se praví. Bohužel toto nebylo poprvé, co DAF skandoval podobné výhrůžky vůči Židům v Malmé. Rada švédských židovských obcí považuje tento incident za mimořádně závažný a vyzývá policii a další odpovědné orgány, aby jednotlivce, kteří se dopustili podněcování k nenávisti, k etnické skupině stíhali. Podle švédských médií byly tyto nepokoje reakcí na spálení Koránu na jednom z předměstí a na kopání do Koránu na hlavním náměstí v Malmé. Tyto protiislámské provokace provedli stoupenci malé dánské protiislámské strany Stram Kurs, tvrdý postoj. Lídr strany Rasmus Paludan předtím se svými protiislámskými demonstracemi procestoval Dánsko. Paludanovi veřejné akce jsou často v uvozovkách představení s Koránem. V něm buď Korán zahazuje, spálí ho nebo ho obloží slaninou. Do Malmé pozval Paludana švédský pouliční umělec Dan Park, který byl již v minulosti usvědčen z podněcování k nenávisti vůči etnické skupině. Paludan byl policií zastaven na švédských hranicích a byl mu odepřen vstup do země. Podle švédské policie mu byl na 2 roky oficiálně zakázán vstup do země. Jsme přesvědčeni, že jeho přítomnost ve Švédsku by ohrozila naše základní společenské zájmy, uvedl Matthias Sigfridsson,
úřadující policejní šéf města Malmö. Na otázku, zda rozhodnutí není v rozporu se svobodou projevu, Sigfridsson odpověděl: Vidíme to přesně naopak, děláme maximum pro ochranu našich existujících demokratických hodnot. Veřejné shromáždění, které jsme dnes zakázali, by ohrozilo bezpečnost a pořádek. Myslím, že ne já, ale ti, kdo reagují na to, co dělám, představují společenskou hrozbu, řekl Paludan švédským médiím. Rozhodnutí týkající se zákazu Paludanovy demonstrace bylo potvrzeno švédským správním soudem. Soud uvedl, že svoboda shromažďování a demonstrace jsou ústavně chráněnými právy a proto existuje velmi omezená možnost demonstraci zakázat. Hrozba nepokojů spojených s Paludanovou demonstrací byla však natolik závažná, že odůvodňovala zákaz této demonstrace. Ke spálení Koránu došlo navzdory rozhodnutí soudu a byla to tedy nezákonná výtržnost. 3 lidé byli zatčeni a obviněni z podněcování k nenávisti, údajně za to, že v centru Malmö kopali do Koránu jako do míče. Na jeteborském předměstí Angered si postavil jeden zločinecký gang kontrolní stanoviště a obsadil je maskovanými ozbrojenými muži, kteří kontrolovali totožnost lidí, kteří chtěli do této čtvrti buď vjet nebo ji opustit. Podle deníku berlínské Tidende postavil zátarasy gang soustředěný kolem rodiny Ali Khan, který se zabývá finančními podvody a dalšími trestnými činy. Řádění členů tohoto klanu bylo policii nahlášeno více než 200krát, ale policie musela téměř všechny případy uzavřít, protože gang soustavně vyhrožuje obětem a svědkům svých činů, aby proti němu nesvědčili. Nedávno uviděl učitel ve škole Lovgardes v Göteborgu 2 ozbrojené muže pohybující se před školou a informoval policii. Když policie dorazila, byli ozbrojení muži již pryč. Když se učitel vrátil večer ze školy domů, byl unesen a surově zbyt. Ulf Kristersson, lídr hlavní švédské opoziční umírněné strany, nyní žádá, aby trestným činem bylo již samotné členství v kriminálním gengu. Jenom letos zemřelo kvůli napadení nožem a přestřelkám gengů několik dětí, napsal Ulf Kristersson ve svém příspěvku na Facebooku. Na hřbitově v Solně byli tento víkend po celou noc vystaveni hrozným zvěrstvům 2 chlapci a hned v úterý byl poté, co kontaktoval policii, unesen a zbyt jeden učitel v Göteborgu. To, co nyní zažíváme téměř denně, není normální ani pro Švédsko, ani pro Evropu. Téměř všichni, co zde žijeme, to víme. Ten vývoj ničí ve Švédsku občanskou důvěru a soudržnost. Surové násilí ohrožuje náš společenský systém. Kriminální gengy terorizují obytné oblasti a zabíjejí děti i dospělé, kteří se tam náhodou vyskytnou. Staví si kontrolní stanoviště a šikanují lidi v jejich každodenním životě. Chovají se jako teroristé a musíme tedy proti nim zakročit plnou silou naší demokracie. Přijatá opatření musí být tvrdá a musí skutečně vést ke změně. Polovičaté zákroky jsou na nic. Švédsko by mělo začít tím, že trestným činem udělá již samotné členství v kriminálním gengu a stejně tak členství v jakékoliv teroristické organizaci. Policii by potom takový zákon poskytl právní opodstatnění k tvrdému zákroku proti aktivitám, které jsme viděli v posledních dnech v Göteborgu, jako je stavění zátarasů na silnici nebo pořádání setkání, kterých se účastní několik zločineckých gengů.
Kostel Vestra z Krevlinge v Malmé byl nedávno 7 nocí po sobě zvandalizován. Okna byla vymlácena a sochy byly rozbity na kusy, včetně sochy Ježíše. Pachatelé jsou neznámí. Strana Švédští demokraté požádala švédskou církev, aby se situací v Malmé hlouběji zabývala. Švédští demokraté ve svém prohlášení uvedli. Nedávno jsme byli svědky vandalismu v kostele Vestra z Krevlinge a systematického vandalismu na našich hřbitovech. Jsme přesvědčeni, že jde o závažný problém, kterým se musí švédská církev zabývat. Bohužel mezi určitými skupinami obyvatelstva existuje nenávist vůči naší křesťanské kultuře a švédská církev v Malmé nesmí být pasivní, když je naše křesťanské kulturní dědictví ničeno. Tolik článek Judith Bergman, která je komentátorkou, právničkou, politickou analytičkou a také významnou spolupracovnicí Gatestone Institute. A teď se přesuneme do Spojených států amerických, kdy dnes v noci se uskutečnila první debata mezi prezidentskými kandidáty Donaldem Trumpem a Joe Bidenem. Nejprve, co na toto téma sděluje Sputnik. Jen štěkej dál. Trump a Biden měli první debatu. Prezident USA, republikán Donald Trump a jeho soupeř ve volbách, demokrat Joe Biden, se v úterý v Clevelandu střetli v první debatě. Diskuze probíhala v atmosféře nevraživosti, oba kandidáti neustále jeden druhého přerušovali a používali sprosté výrazy, což se dříve nikdy nestalo. Budeš už mlčet, kámo? Všichni vědí, že je lhář, jen štěkej dál, chlape. To jsou jen některé výrazy demokrata na adresu jeho oponenta. Prezidenta rovněž označil za klauna, Putinovo štěně a rasistu. Trump mu nezůstal nic dlužen a prohlásil, že Biden nemá ani špetku rozumu. Označil rovněž demokratického kandidáta za číslo 2, což v americkém slengu znamenají výkaly. Kandidáti neustále skákali jeden druhému do řeči a navzájem se obviňovali ze lží. Když odpovídali na otázky moderátorů, zopakovali Trump a Biden v podstatě své již známé postoje. Biden vyzval k tomu, aby se počkalo se jmenováním nového soudce Nejvyššího soudu a Trump prohlásil, že má právo to nedělat, protože republikáni vyhráli minulé volby prezidenta a senátu. Úřadující prezident obvinil svého oponenta ze snahy připravit 180 milionů Američanů o soukromé pojištění. Ten ze své strany obvinil Trumpa ze záměru zrušit populární opatření pro rozšíření zdravotnického pojištění, která byla podniknuta za Baracka Obamy. Biden obvinil Trumpa také z toho, že propadl panice před tváří epidemie koronaviru a prohlásil, že pán Bílého domu nemá dosud žádný plán boje s COVID-19. Úřadující prezident na to řekl, že za Bidenova prezidentství by na tuto chorobu zemřelo nikoli 200 tisíc, ale 2 miliony Američanů. Kandidát za demokraty slíbil, že zřídí 7 milionů pracovních míst a dosáhne růstu ekonomiky o další 1 bilion dolarů. Trump na to jen mávl rukou. Sám prezident později prohlásil, že za jeho vlády byla ekonomika největší v dějinách. Uškodil jí ale ten čínský mor, koronavirus. Pán Bílého domu také své stoupence vyzval, aby přišli v den voleb do volebních místností a pozorně sledovali možná volební porušení. Prohlásil, že výsledky mohou zůstat neznámé v průběhu mnoha měsíců kvůli katastrofálnímu hlasování poštou. Biden vyzval voliče, aby takovému hlasování věřili a slíbil, že se neprohlásí za vítěze ve volbách, dokud to nebude potvrzeno.
Kandidát za demokraty také Trumpa obvinil z rasismu, ten jeho zase z podporování násilí, což Biden kategoricky odmítl. Republikán vyslovil názor, že si jeho oponenta omotá kolem prstu radikální levice, ten ho zase obvinil z podporování ultrapravice. Biden prohlásil, že Trump neplatil daně, sám úřadující prezident ale tvrdí, že zaplatil mnohamilionovou daň z příjmů a znovu slíbil, že v budoucnu zveřejní své daňové přiznání. Trump a Biden mají před sebou ještě dvě kola debat, jedno kolo budou mít kandidáti na viceprezidenta Mike Pence a Kamala Harrisová. Prezidentské volby se mají konat 3. listopadu. A teď, co píše k této debatě pan Lubomír Stejskal na Pravém prostoru. Nastavil jsem si na mobilu budík na 2.55, připravil papír a tušku na poznámky, ke křeslu v obýváku přinesl petláhev vody a deku, do televize zapojil sluchátka a kolem půlnoci šel spát. Dopadlo to tak, že mě probudil až hlas ženy. Proč ti tak brzy zvoní budík? Jdu vedle na tu debatu a šel zapnout CNN Prima News. Poznámky jsem si dělat nemusel, téměř nebylo, co si na ráno zapsat. Přitom debata začala velice slibně. Úvodní téma Nejvyšší soud a jmenování Amy C. Berettové na místo zemřelé Ruth B. Ginsburgové. Trump řekl jasné slovo, nejprve volná interpretace. Byl jsem zvolen na 4, nikoli na 3 roky. V rámci těchto 4 let mám právo doplnit uvolněné místo na Nejvyšším soudu. Kdyby byli demokraté ve stejné situaci, udělali by to též. Citát k témuž. Řeknu vám to velmi jednoduše, vyhráli jsme volby a volby mají své důsledky. Máme Senát, máme Bílý dům a máme všemi respektovanou fenomenální nominantku. Pak už to bylo jenom horší. Kdybych byl rozhodnutý americký volič, debata by na mě neměla žádný vliv. Kdybych byl voličem nerozhodnutým, výsledek by byl stejný. Ani jeden politik by mě nepřesvědčil. Nejsem ovšem ani jedno, ani druhé a tak mohu z dalekého středu Evropy napsat toto. Pokud si naši přátelé za Atlantikem myslí, že nastal čas, aby po Trumpovi dostala šanci lepší Amerika, tak výběr stávajícího protikandidáta je způsob, jak toho nedosáhnout. Protože debata byla místy vedena ne zcela gentlemansky, použiji i já jednu cynickou nadsázku. Chtějí-li mít Američané poprvé v historii prezidentku, ať volí Bidena. Jinak ale platí, holub zůstane tak jako tak na střeše a je tudíž lepší spokojit se s vrabcem v hrsti. Trump je realita. A navíc realista. V souvislosti s Bidenovou hrozbou, že opět podepíše pařížskou klimatickou dohodu, stávající prezident v souvislosti s emisemi řekl. A co Čína, Rusko, Indie? Mnozí z nás to vidíme stejně. Chci průzračnou vodu a vzduch, děláme to fenomenálně, ale nemohli jsme zničit náš průmysl, Donald Trump v debatě. Je to sice řečeno trumpovsky, ale v principu správně, až na tu zbytečnou samochválu. Ano, Trump byl tím, kdo víc skákal svému soupeři do řeči a Biden tím, kdo, ač působil klidněji, nevyvolával ale podezření, že je to spíše únavou, vnášel do debaty zlá slůvka. Závěrem několik vzájemných komplimentů. Biden k Trumpovi. Nejhorší prezident, jakého kdy Amerika měla. Lhář, kašpar. Mohl byste zavřít zobák, člověče? Trump k Bidenovi. Na bývalém viceprezidentovi není nic chytrého. Nikdy nepoužívejte slovo chytrý, když jste se mnou. Opět se potvrdilo, že politická kultura jde od 10 k 5. V Americe, u nás, všude. Chybí jí gentlemanství, nadhled, moudrost, inteligentní vtip. Věty, z nichž se stanou citáty, jež si budou lidé opakovat po desetiletí, když ne po staletí.
Vygenerovala debata v Clevelandu něco takového? Pak si ale musím poctivě odpovědět na jednu otázku. Má smysl, abych si příště nastavil budík na tak časnou hodinu? Neříkám ne, ale budu se hodně rozmýšlet. S tím souhlasím, politická kultura dnes je spíš politickou žumpou až na výjimky. Pochopitelně zase se můžeme podívat do Ruska, ale asi i do Číny. Tam stále ještě lidé, politici vystupují kultivovaně a u nás je to také hrůza. Opět až na výjimky. Další článek je také ze serveru Pravý prostor. Tentokrát je to dobrá zpráva. Trump zasadil druhý těžký úder kritické rasové teorii. Prezident Donald Trump v úterý podepsal vyhlášku o zastavení financování dodavatelů, kteří pořádají školící sezení kritické rasové teorie. Prezident podepsal vyhlášku o ukončení školících sezení na základě rasových a sexuálních stereotypů a svalování viny prováděných mezi federálními zaměstnanci, uniformovanými službami a mezi federálními dodavateli, uvedl v prohlášení Bílý dům. Tato vyhláška zakáže federálním orgánům a federálním dodavatelům, aby vedli školení, která prosazují rasové stereotypy, jako například líčení určitých ras jako utlačovatelů v důsledku toho, jací se narodili. Ve vyhlášce nazvané Vyhláška o boji proti rasovým a sexuálním stereotypům napsal Trump, že mnoho lidí protlačuje ideologii, která je odlišná od vize Ameriky a zakládá se na představě o hierarchii založené na kolektivních sociálních a politických identitách místo zrozením dané a rovné důstojnosti všech osob jakožto lidí. Tato ideologie je zakořeněná do skázonosné a falešné víry, že Amerika je nenapravitelně rasistickou a sexistickou zemí, že určití lidé prostě jen kvůli své rase nebo pohlaví jsou utlačiteli a že rasová a sexuální identita je důležitější než náš společný status jakožto lidských bytostí a Američanů, napsal Trump, kdy později tuto ideologii nazval rozdělující. Prezident poskytl četné příklady takového školení kritické rasové teorie, do nichž patří nedávno pořádaný seminář ministerstva financí, který propagoval poselství, že téměř všichni běloši bez ohledu na to, jak jsou osvícení, přispívají k rasismu. Ve stejném semináři bylo zjištěno, že říkají malé skupině vůdců, aby zaměstnance podněcovali, aby se vyhýbali představám, že Američané by si měli méně všímat barvy nebo vycházet z dovedností a osobností lidí jako toho, čím se od sebe liší. V jiném příkladu bylo zjištěno, že výzkumná laboratoř a federální podnik Národní laboratoř Sandia ve výukových materiálech uváděla, že muži mimo menšiny, kteří zdůrazňují v uvozovkách racionalitu nad emocionalitou, projevují toto chování jako příznačné pro bílé muže. Výukové materiály rovněž od školitelů žádaly, aby v uvozovkách ujišťovali o jejich v uvozovkách privilegiích oproti ostatním. U laboratoře Argonne National, zase Národní laboratoř Argonne, pod americkým ministerstvem energetiky bylo zjištěno, že ve školících materiálech uvádí, že do samotného přediva Ameriky je vetkán rasismus. Rovněž prohlašoval tvrzení jako nepřihlížení k barvě a meritokracie jako projevy rasové zaujatosti. Vyhláška rovněž poukázala jako na další příklad na Institut Smithsonian,
kde grafiky v muzeích tvrdili, že koncepty jako objektivní, racionální, lineární myšlení a tvrdá práce jako klíč k úspěchu či nukleární rodina i víra v jediného boha jsou aspekty a domněnky běložství a nikoli v hodnotami, které by měly sjednocovat Američany. Muzeum rovněž uvádělo, že vzdorování vlastnímu běložství je těžké a může vést k pocitům viny, smutku, zmatenosti, defenzivnosti nebo strachu, tvrdí se ve vyhlášce. To všechno je v rozporu se základními premisami, o něž se opírá naše republika, že všichni lidé byli stvořeni jako sobě rovní a měli by jim být podle zákona poskytnuty rovné příležitosti, aby na základě individuálních zásluh dosahovali štěstí a prosperity, napsal Trump do vyhlášky. Trump ve vyhlášce uvedl, že taková školení rozdmychávají rasové stereotypy a rozkoly a lze jich zneužít jako skrytého donucovacího nátlaku k dosažení konformity názorů. Taková ideologie může být módní v akademiích, ale nemá co dělat v programech a činnostech placených dolary federálních daňových poplatníků, napsal prezident. Výzkumy rovněž poukazují, že školení o diverzitě zaměřená na obviňování jen zaujatost posilují a menšinám příležitosti snižují. Poslední Trumpův krok přichází poté, co tento měsíc Bílý dům už ohlásil vyhlášku ukončující financování školení kritické rasové teorie pro vládní pracovníky a různé orgány výkonné moci v USA. V úterý odpoledne prezident v prohlášení na Twitteru oznámil, před pár týdny jsem zakázal snahy o indoktrinaci vládních zaměstnanců rozdělujícími a škodlivými ideologiemi na základě pohlaví a rasy. Dnes jsem tento zákaz rozšířil na lidi a společnosti, které s naší zemí obchodují. Ozbrojené síly Spojených států, vládní dodavatele a poživatele grantů. Američané by se měli učit být na naši ohromnou zemi hrdí. A pokud nejste, tak v ní nic pro vás není. Ředitel Úřadu pro správu a rozpočet Russ Vought na Twitteru řekl, to je další důležitý krok, který dodává jeho směrnice orgánům, aby ta školení, která protlačují radikální antiamerickou agendu, zastavili. Tváří v tvář lžím, které nás rozdělují, demoralizují nás a oslabují nás, předvedeme, že příběh Ameriky nás sjednocuje, inspiruje nás, je pro nás všechny inkluzivní a všem nám dává svobodu, uvedl v prohlášení Trump. Tak vážení přátelé, a přesně něco takového bychom potřebovali slyšet u nás. Potřebovali bychom, aby to říkali vážení lidé, aby to říkali ti, jichž si vážíme. Jinak, jak vidíte, tak se to děje po celém světě. Po celém světě ti, kteří jsou za oponou, dosadili své pohůnky, kteří lidem v jednotlivých národech sebevědomí jenom berou a jenom se snaží v těch lidech probudit pocity viny a nedokonalosti, nedostatečnosti, malosti, poníženosti a podobně. Neděje se to jenom u nás, děje se to úplně všude a rozdělování lidí proti sobě. Mimochodem, to se děje u nás teď, bohužel, i přes ty roušky. Vážení přátelé, pozor na to, všichni víme, co je to za hru. Všichni víme, že nošení roušek nejspíš není zdravé pro nikoho, kdo je nucen v těch roušek trávit dlouhý čas a další věci. To rozebírat nechci. Víme také, že ta rouška je symbolem poroby, může to evokovat samozřejmě i příslušnost k islámu, protože tam ženy chodí se zahalenými tvářemi a vůbec se tam daleko více lidé zahalují než u nás. Nicméně
to, co se teď děje, domnívám se a obávám se, nemá jiný cíl, než rozdělit lidi, aby bojovali proti sobě a aby opět se nedali dohromady a nebojovali proti těm, kteří to všechno řídí. Od počátku mi to bylo podezřelé to, že i na mainstreamu se objevují informace dvojího typu. Jeden typ, že korona strašně nebezpečná, druhý typ informací, i když nezazníval tak silně a tak často, tak přesto byl nepřehlédnutelný, že vlastně se o nic nejedná. No a to též potom pokračovalo i s rouškami. Takže dnes tady máme příkladně rozdělenou společnost na rouškaře a nerouškaře. Dala bych si na to velký pozor a mějte na paměti to, co jsme před pár lety si třeba ještě neuvědomovali, ale dnes už nade vší pochybnost víme, že demonstrace bohužel k ničemu nevedou. Co k něčemu vede, je neustálý soustavný tlak na všechny, kdo jakýmkoliv způsobem z pozice úředníků a vedení státu ovlivňují naše životy. Takže diskutovat, psát dopisy, diskutovat se všemi, proč toto ano, proč toto ne a podobně. Demonstrace vždy sloužily buď pouze na upuštění páry lidí, a nebo dokonce v tom horším případě na rozdmíchání nepokojů. Takže pozor na to, chápu, že organizátoři těch demonstrací to asi myslí dobře, ale schválně se na tu demonstraci podívejte, jak probíhala. Trvalo to skoro 4 hodiny a já jsem z ní tedy vůbec dobrý pocit neměla. Mně to připadalo, jako kdyby se tam sešla parta lidí, kteří si přišli zakřičet před davem a vyzkoušet si a radovat se z toho, že ten dav reaguje tak, jak se od něj očekává, to znamená pískáním, tleskáním, vyřváváním hesel. A dokonce tam zaznívaly i vulgarizmy od některých těch mluvčích. Myslím si, že tato demonstrace jakkoliv mohla být myšlena dobře, tak ale udělala všem, kdo sledují tu covidovou hru a neskáčou na lep tomu, co se nám předkládá a chtějí se oprávněně bránit v mezích možností, v mezích zákona, takže speciálně tato demonstrace všem těmto lidem udělala medvědí službu. Mluvím o té demonstraci 27. září v Praze na Palackého náměstí. Znovu opakuji, co jediné může fungovat, je chodit za zastupiteli, za úředníky, za poslanci, psát jim, nedat jim vydechnout, prostě otravovat je. To samé, nebýt submisivní ani vůči vedení škol v tomto směru, ani vůči lékařům, předkládat jim fakta a tak dále. Ale to je přesně to, do čeho se nikomu nechce, protože je to pracné. Takže opět prakticky bezmocně sledujeme, jak je brutálně rozdělována společnost, aby se lidé nakonec rvali mezi sebou, místo aby jednotně a gramotně byli schopni čelit těm opatřením, která jsou realizována a která jsou proti lidem, proti prospěchu lidí. Nejsem sama, kdo tyto obavy sdílí. Přečtu vám vyjádření pana Přemka Horského ze včerejška z Facebooku. Rád bych upozornil rouškaře i antirouškaře na jednu zásadní věc, na kterou již upozornil Petr Novák a další. V tuto chvíli se covidový manévr daří i s ohledem na plánovaný vektor cílů díky žádanému nastavení společnosti. Princip divide et impera platí i zde, čili rozděl a panuj. A tak je společnost rozdělena na rouškaře a antirouškaře.
uměle rozdělená často vymyšlenými zprávami, zejména na sociálních sítích o agresivním chování těch či oněch. A pozornost a energie davu se zaměřuje na často irelevantní argumenty pro a proti, například nošení roušek. A zcela se opomíjí podstata věci a vektor cílů této operace s názvem COVID-19. Pokud nejste obeznámeni s metodologií vědy, jsou pro vás slova odborníků svatá. No a co když se tvrzení odborníků navzájem náramně liší? Z čeho vychází dnešní věda ve svém paradigmatu a metodologii? Ke své škodě vychází věda z Kuhnovy struktury vědeckých revolucí a Poprovy metody falzifikace a verifikace. V podstatě z toho vyplývají dva důležité poznatky. Za prvé, mazanou sofistiku můžete vést i s vědeckými tvrzeními, zejména v málo známých oborech, nejasně vymezených interdisciplinárních oborech či ideálně v neexistujících vědeckých oborech. V závorce, vakcinologie je hybrid uvedeného stupně 2 až 3. Za druhé, vědeckým tvrzením je to, co říká jedinec, který se za vědce prohlásí a je jím označen. Jednoduše věda je to, co skupina lidí nazývající se vědci prohlašuje za vědu. Zkombinujte to s tezí, že DAF je skupina lidí žijících podle tradic a soudících podle autorit. Jaká je tedy podstata a vektor cílů, když půjdeme na dřeň problému? Nelze nezodpovědně ignorovat objektivní skutečnost, že se nacházíme v bodě hrozící globální ekonomické, ekologické a vojenské katastrofy. Planetu máme jen jednu a jestli ji sežereme, jinou nedostaneme. Buržoázně liberální kapitalistická společnost nás dovedla na pokraj této katastrofy svou honbou za neomezenou spotřebou a krajním individualismem, který se ocitl již v pozici všedovolování si. Dále plodí individua se strukturou psychiky typu biorobot a zombí. Je agresivní ideologicky a zdrojově neukojitelná a je životně závislá na permanentní expanzi. Plán globálních elit, likvidace liberálně kapitalistické společnosti i s nositeli, marxismem, je stará známá věc a nikam nezmizel. A marxismus společně s dalšími v uvozovkách zelenými ideologiemi je nástroj řízení spotřeby davu. Pes je zakopán v tom, že sice řeší řízení spotřeby a výroby na planetě Zemi, ale taktně je nám zamlčováno, jaká bude míra spotřeby elit. Tímto manévrem totiž chtějí elity zachovat svůj dlouhodoběji neomezený přístup ke zdrojům a neomezenou míru spotřeby na úkor davu, degradovaného pouze na obslužný dobytek a mluvící nástroje. Celý tento manévr je v dlouhodobém měřítku odsouzen k nezdaru. Ještě jednou přečtu, myslím si totiž to též, jak víte. Celý tento manévr je v dlouhodobém měřítku odsouzen k nezdaru. Neodstraňuje totiž hlavní příčinu současných krizí a neumožňuje stabilní a bezkonfliktní rozvoj společnosti. Neboť stále zachovává a ještě zesiluje samotný davoelitarismus, tedy rozdělení společnosti na v uvozovkách elity a obslužný dav, a toto rozdělení bude permanentně generovat krize a je pouze otázkou času, kdy vygenerované krize nebude možné odstranit a náraz bude likvidační úplně pro všechny. Alternativa k současné koncepci globalizace existuje a je dostupná v koncepci společné bezpečnosti a dostatečně všeobecné teorii řízení. Takže přátelé, nenechme se rozdělit na rouškaře a nerouškaře, ale snažme se naopak se spojovat, abychom uhájili to, co je nejdůležitější. Naše děti, naše rodiny, svou vlast a především to, abychom dále byli lidmi, nebo ještě lépe, abychom se stávali stále více lidmi. Protože to je to, oč nás chtějí připravit. Jinak to, že já
nejsem zastáncem roušek, je vám asi dobře známo. Teď jedna taková v uvozovkách perlička, spíš je to velmi závažná věc. Před chvílí mi poslal jeden kamarád materiál ve Wordu, v němž má být zpracována statistika nemocných a zemřelých na COVID a můj skvělý počítač nechce tento soubor otevřít. Prý, že se v něm nachází závadný obsah. Takže si musím počkat, až mi to někdo pošle nějak jinak, nebo to někdo nazdílí na Facebooku nebo na VK. Teď si přečteme příznivější zprávu. Rusko do Egypta dodá 25 milionů dávek vakcíny Sputnik 5. Ruský fond přímých investic a jedna z předních farmaceutických skupin Egypta Farco se domluvili na dodávkách 25 milionů dávek vakcíny proti koronaviru Sputnik 5. Informuje o tom ruský fond. Ministerstvo zdravotnictví Ruské federace v srpnu zaregistrovalo první světovou vakcínu proti COVID-19, kterou vyvinul Ústav epidemiologického a mikrobiologického výzkumu Nikolaje Gamaleji společně s Ruským fondem přímých investic. Získala název Sputnik 5. Dohoda podpoří snahy Ministerstva zdravotnictví Egypta na zajištění země vakcínou proti koronaviru. Díky dohodě mezi Ruským fondem přímých investic a společností Farco 25% obyvatelstva Egypta získá přístup k vakcíně Sputnik 5. V budoucnu se plánuje její rozšíření do sousedních států, uvádí Ruský fond přímých investic. Dohoda proběhla přes klíčovou dceřinou operační jednotku společnosti Biogenetic nebo Biogeneric Pharma. Díky tomu si Egypt zajistí diverzifikovaný balík vakcín proti koronaviru, který bude zahrnovat vakcínu na základě lidských adenovirů. Tato platforma je dobře prozkoumána v průběhu desetiletí. Její bezpečnost je dokázána ve více než 75 mezinárodních vědeckých publikacích a více než 250 klinických studií. Připomíná Ruský fond přímých investic. Podtitulek: Ruská vakcína Sputnik 5. Tady jsou asi většinou informace, které známe, ale připomenu ještě toto. V současné době dostal fond žádosti o dodávky více než 1,2 miliardy dávek vakcíny Sputnik 5 v letech 2020 a 2021. Své žádosti zaslalo přes 50 zemí, mimo jiné členských zemí SNS, čili Společenství nezávislých států, evropských, asijských, blízkovýchodních a latinskoamerických zemí. Ruský fond přímých investic dříve oznámil dosažení dohod s partnery v Mexiku na dodávky 32 milionů dávek, v Brazílii až 50 milionů dávek a také v Indii až 100 milionů dávek. Tak vážení přátelé, to je přesně ten gramotný způsob, jak se postavit a čelit tomu zlu, které v současné době stále ještě je dominantní na planetě Zemi. Nejprve Rusko prakticky uzavřelo šestou prioritu, to znamená možnost vyvolat nějakou velkou horkou válku, a poté, co byla tedy otevřena takzvaná pátá priorita, to znamená škodit lidem v oblasti jejich zdraví, a to jak fyzického, tak psychického, tak Rusko uzavřelo i tu svou včasnou reakcí. Nejprve vyvinulo několik léků a posléze i vakcínu. Tím pádem znemožnilo světovému zákulisí i americkým státním elitám, aby celý svět zamořili svými vakcínami, které rozhodně by nebyly bezpečné a navíc ještě v sobě mohly obsahovat mimo jiné i třeba nějaký takový ten čip.
Vážení a milí, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer. A děkuji Martinovi Dukátovi za odvysílání.